Tak chystáme se na loď. Předtím si dáme na osvěžení. Aha. No, čekáme na náš taxík. Takže na zdraví. Na zdraví. Jaké je dobré? Vynikající. OK. Tady je moje krásná žena. Mařena. Má tady udělaný nealkoholický koktejl. Na zdraví. Na zdravíčko, lásko. Takže je to tu krásný, máme tady taký bar. Alkoholické a i nealkoholické nápoje.